ukážu, co jsem vyrobil, tak dejte odběr na můj kanál Honza233, tady ho máte. Takže subscribeujte, máte na to 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, právě jste skončili subování a já vám jdu ukázat Ice Cream Ending, jak jsem ho vlastně přetransformoval do stylu na tyhle klávesy. Tak pojďme na to. A to není všechno, ještě tu je song Alone 2 od Alana Walkera, jak jsem ho předělal. Tak se ho jdem poslechnout. Ještě malinký info, nahrával jsem to vždycky po částech, že nejdřív hraju třeba smyčce, pak basa. Tak jdeme na to. Ještě neodcházejte, není konec. Jako bonus je tu rocková megalománie a nepovedené záběry. Tak se na to pojďme podívat. Asi 10 krát.